Tak jo, já vás tady vítám ještě jednou. Je hrozně super, že Ebrána nám tady poskytla ty prostory, takže to tady můžeme udělat, že velký dík Ebráně. A já jsem se dneska připravil takovou přednášku, víc asi povídací, což je docela nezvyk, o tom, jak vlastně vůbec se zapojit do toho open sourceového světa. A ono to vlastně není vůbec takový jakoby jednoduchý. Na druhou stranu, když ty principy všechny poznáte, tak vlastně to není nic složitýho, takže byste to podle mě měli všichni zvládnout. A úplně nejlepší bude, když to zvládnete třeba ještě dneska a uděláte si svůj první pull request, pokud ještě nikdo nikdy neudělal. Tak, já sám přispívám docela do open source, nebo se aspoň snažím, hlavně do tady těch 4 organizací. Vy, co používáte Nette, tak třeba nějakou z nich znáte. Ale my se to točí okolo těch nejpotřebnějších věcí, jako je databáze, což je ta vlastně implementuje doktrínu do Nette, a točí se to okolo API a točí se to okolo, řekněme, nějakých coding standardů a řekněme všech nástrojů, který vám vlastně pomůžou s nastavením toho projektu, s PHP stanem a s testováním a podobně, a pak vlastně kategorie, která kam spadají všechny ty ostatní věci, co se vlastně spojuje všechno dohromady a tak. Tak. A tady to celé nám vlastně zastřešuje i Nette, protože všechny ty organizace jsou uspůsobené tak, aby co nejlíp nebo nejjednodušeji komunikovali s tím Nette a ta práce s ním byla co nejjednodušší. Tak. Tak, na začátek takhle bych si chtěl zeptat, je tady někdo, kdo někdy poslal nějaký pull request někam? Výborně, výborně. Já jsem tak trochu doufal, že vás bude míň, protože kdyby všichni zvedli ruku, tak vlastně nemáme tady o čem říkat. Tak vy všichni ostatní, doufám, že vás to dneska přesvědčí o tom, že to není nic těžkého, že se třeba jakoby zapojíte i do toho i vy. Tak, já jsem vlastně přemýšlel, co by vás tak jako mohlo motivovat k tomu, vlastně proč vůbec ten pull request posílal. Proč vůbec vlastně chceme vůbec do toho open source jakoby něco dát. Proč to není tak, že je super, že to někdo vytvořil. Ale prostě já s tím nechci nic společného, neumím to, nechci to dělat vůbec, nemám čas, mám prostě spoustu svých problémů. Já jsem tady pár kategorií, nebo pár bodů, co si myslím, že proč vlastně lidi přispívají do open source. Buď to je jejich práce, prostě jsou firmy, které platí, řekněme, svým zaměstnancům, vývojářům, freelancům, komukoliv, na to, aby rozvíjeli jejich balíčky, a ty balíčky jsou open source. Takže tam je pak takový win-win, to, že vy vlastně dostáváte zaplacenou za to, že to je open source a za to, že na tom můžete pracovat. A možná častější je, že vy používáte nějaký balíček, doufám, že každý z vás tady aspoň jeden balíček open source používá, a vlastně tam najdete tam nějaký bug. Jo, jako asi řekl bych nejčastější věc, že je tam najdete bug a teďka ho potřebujete opravit, protože je to prostě něco důležitého pro ten váš projekt a tím pádem vás to prostě trápí. Nebo na druhou stranu není tam bug, ale je tam něco, co byste tam chtěli. Chtěli byste to svým projektu, furt se vám to opakuje do nekonečna, se vám to opakuje v těch projektech a řekněme, že by bylo lepší dát to do toho balíčku. A nebo na druhou stranu chcete být prostě jenom aktivní, děláte řekněme něco, co vás v práci nebaví, nebo vlastně vás tak jako třeba nenaplňuje, a tak chcete tomu procesu nějak pomoct a prostě být nějak aktivní. A nebo na druhou stranu chcete být nápomocný. Chcete prostě, máte kamaráda, který to vyvíjí, chcete mu s tím pomoct. Je to zase prostě něco, co vám nežere takový čas, prostě mu jen pomůžete s tím. A pak je tady kategorie ještě other, nějaká, kterou bych se právě chtěl zeptat, jestli ještě vás napadá nějaký jinečí způsob, proč byste přispívali do open source, než všechny tady ty, co jsem tady jmenoval. Napadá někoho? Vzdělávání, to mě napadlo. Možná mohlo být spojení tady těch dvou, být aktivní, být nápomocný a tak. A třeba ještě nějaká existuje, řekněme, spadá do té kategorie těch ostatních. Tak, teďka když už teda víme, proč bychom tam přispívali, že nás to trápí, nebo chceme něco vylepšit, nebo prostě máme nějaký ten důvod, proč to tak dělat, tak jak to vlastně udělat? První, co by asi tak mělo, řekněme, následovat, je, když spadáte do nějaké té své kategorie tady, tak udělat nějaký ten research. Mám bug, co mě trápí. Je to opravdu bug v té knihovně, co používám, nebo to je bug v mém projektu? Jo, řekněme, rozpadnout ten problém na to, že vy vlastně separujete ten problém nějakého repozitáře a tam teprve, řekněme, budeme koukat na to, jestli tam je ta chyba nebo ne. Když už víte dopředu, tak to je samozřejmě jednodušší, ale někdy ten bug, řekněme, není tak evidentní na začátku, do kterého repa patří. Když používáte symfonie, máte 150 závislostí.
tak vůbec není jednoduchý si říct vlastně, kde ta chyba je. Tak, tím vlastně, že vy uděláte nějaký ten vodní research, tak najdete to konkrétní repo. A teďka je vlastně ještě jedna důležitá fáze, a to je, že máte nějaký ten svůj problém a pravděpodobně už někdy někdo se k tomu problému vyjádřil, nebo ho popsal, nebo řekněme, založil pull request, nebo založil nějakou výšu, nebo tak. Řekl bych, že na 90% je to pravděpodobný, že už někdo to řešil. Jo? Že bude to v těch buď aktivních, pokud se to aktuálně řeší, nebo to bude v těch uzavřených. To znamená, určitě na začátku byste měli udělat nějaký průzkum toho, jestli už se o tom někdo bavil. Protože tím ušetříte čas sobě a hlavně ušetříte čas těm lidem, co se o tom budou jakoby zabývat. Protože znova a nekonečně dokola odpovídat na ty jakoby stejný dotazy a stejný jakoby věci není úplně, co ty tvůrci těch balíčků chtějí. Tak, potom co máme, řekněme, tady ten všechny research za sebou a chceme stejně tam něco upravit a víme už co, tak když se bavíme o GitHubu, předpokládám, na GitLabu to bude úplně stejný, zaregistrujeme se, přihlásíme to, ani nebudeme, že už by to nikdo takhle nevěděl, je tam tlačítko fork. V každém tom repozitáři je tlačítko fork, kdy vlastně vy řeknete, OK, jsem připravený do toho investovat čas, peníze, všechno, forknete si to repo. A potom, když vlastně vy máte to repo forknutý, což znamená, že se jako kdyby skopírujete do svého profilu, do svého účtu a tak, tak přichází na řadu si to repo naklonovat k sobě. A pokud už nejste tak zajetý, tak je tady buď to zelený tlačítko, který vám tady s tím pomůže, nebo pokud už jste zajetý, tak si tu procesu můžete vyťukat z hlavy, protože je úplně stejný nástroj. Tak. A pokud někdo má radši právě ten princip toho vyťukat to v konzoli, tak ty příkazy jsou celkem jednoduchý, git clone, jasně název toho repa, vytvořit si nějakou tu novou větev a jsme ready. Jsme ready na to dělat tu práci tam a nakonec prostě ještě ta práce hotová, commitnout, napsat smyslu plnou message, poslat, pushnout to na ten GitHub. A tady vlastně práce s tím kódem, řekněme, končí. Kde práce nekončí je s tím naším pull requestem. Protože my jsme teprve, řekněme, připravili ten svůj kód, udělali nějakou tu větev, ale ještě jsme, řekněme, ještě ten autor toho repozitáře, toho originálního balíčku o tom vlastně nic neví. Je to na vašem profilu, nikdo se o tom ještě nedozvěděl. A když máte štěstí, občas to funguje, občas ne, tak tady vlastně, když vypušnete do toho GitHubu, tak se tady ukáže takový žlutý obdélníček, vlastně vidíte název vaší větve, kdy jste to pushnuli a komitnuli. A je tady takový zelený tlačítko, čímž vlastně vy vytvoříte ten pull request. A tím, že na to kliknete, to ještě úplně není hotový, protože se vám teprve předvyplní, řekněme, tady to okénko, kde najednou přichází jako spousta věcí. Možná na první pohled to může působit zmateně, je tady vlastně hodně věcí na řádu. Je tady jakoby z jakého repa, z toho vašeho do jakého repa, konkrétně tady je to Nette Utils, je tam řekněme nějaký titulek, nějaký popisek, nějaký labely, kdo to řeší a podobně. Řekněme, tady ta pravá strana vás vůbec nemusí zajímat, tak jediné, co vás zajímá, je tady nějaký ten obsah. A pokud se tady hodně minimalističtí, tak vás zajímá jenom tady ten titulek. Jo, i to, řekněme, stačí do začátku s tím, abyste vytvořili svůj první pull request a byli nějak jakoby nápomocný tady v tom. Tak, potom se všechno hotový, klikněte na create pull request, jasně tam asi není co řešit. A tím pádem by měla být jakoby práce tady v tom smyslu vaše hotová. A to znamená, když si to jenom sesumírujeme, těch kroků bylo jakoby hodně, udělat nějaký ten research, proskoumat, jestli už to nikdo nikdy neřešil, forknout to repo, naplnovat to repo, udělat nějakou tu vaši prácičku a vytvořit pull request a už by tam měl být ten profit. Tak, já jsem si říkal, že to nemůže být přece jenom jako jen takhle kecací, ale že bychom si to měli jakoby zkusit. Já doufám, že to bude všechno fungovat, dokonce jsem to rozchodil i na mém kompu, že by to mělo být všechno v pohodě. Tak, můj oblíbený citát od Linuse, talk is cheap. Tak, pojďme si to zkusit. Tak, co vlastně nás teďka bude zajímat? Já teďka v hlavě nemám žádný jako konkrétní bug, který by mě trápil. A řekněme, že to, co bych teďka chtěl udělat, je z té kategorie, řekněme, být nápomocný. A já mám spoustu repozitářů, tak řekněme, vezmeme nějaký z těch repozitářů, co se o něj komunita stará.
kam jsem i já sám něco tvořil, je to třeba to Contribut Utils, což je řekněme taková rozšířená verze Nette Utils. Jsou tam všechny možné práce s polema, stringama, JSONama, všema možnýma URL adresama a podobně. Tak. A vlastně pojďme si zkusit ty kroky, které jsme se teďka jakoby říkali, až po nějaký finální ten pull request. Já věřím, že nám to jakoby nezabere tolik a že to bude rychlý. A když už to repo jednou forknete, tak už vlastně je vidět, že už to máte forknutý, můžete se na ně prokliknout, tady ten proces pak je furt stejný. To znamená, když přispíváte furt znova do nějakého repozitáře, už ho nemusíte furt forkovat, stačí jedno. Tak, přeskočíme tu fázi toho klonování a otevřeme si to v nějakém editoru. Tak, třeba Visual Studio Code. Například. Tak, a vlastně co my vlastně budeme řešit? Všechny repozitáře, které spadají vlastně do té skupiny Contribut, Netrin a podobně, mají skoro úplností podobnou strukturu. To znamená, když vy chcete, řekněme, něco udělat, tak je dobrý se podívat na to, jestli existují nějaký CI nástroje, které volají nějaký pravidelné tásky při tom vašem komitu a tam je jakoby dobrý start zjistit vůbec, co to repo všechno potřebuje. Jo, co se tam testuje? Testuje se tam code style, testuje se tam PAPS, tam nějaká statická analýza, pouštějí se tam testy a jak se vlastně pouštějí testy? Jo, to znamená, když o tom repozitáře řekněme na začátku nic nevíte, tak dobrý vstupní bod je najít nějaký takovýhle soubor, kouknout se, co tam vlastně všechno je, tak jim zjistíte, dá se říct všechno. V těch našich repozitářích jsou dost často, je tam code style, je tam nějaký lint na PHP soubory, je tam Nette tester nebo PHP unit a je tam PHP sta. Tady ta kombinace by tam všechno měla být. Tak, co bychom teďka mohli udělat je, že máme to repo pulnutý. Otevřeme si. Tak, to dostatečně vidět není. Lepší. Tak, to repo je pulnutý. Tak, a první, co bychom mohli, je, jelikož to je PHPčko, nainstalovat samozřejmě závislosti přes Composer. Dobře. A potom, co se nám ty závislosti nainstalujou, tak bychom si mohli spustit testy, jestli ty testy jakoby opravdu procházejí, což teda zjistíme i z toho repozitáře, ale pro sichr řekněme, že ty testy to. My tam máme všude makefile, to znamená, když si dáte make, tak by to mělo všechno stačit. A je tam takový magický příkaz make QA, který je specificky pro ty naše repozitáře třeba, a vlastně on je to takový shortcut pro všechny ty jednotlivý nástroje dohromady. To je jako quality assurance, jasně. A vlastně vám to spustí všechny ty tásky, co jsou tam potřeba, jako je PHP linter, jako je Nette tester a PHP stan. A všechno prošlo, takže super, to je první úspěch. Pojďme se teda kouknout na to, že máme tam nějakou složku s testama a co by bylo fajn, by asi bylo spustit si nějaký test coverage a zjistit, jestli tam náhodou nechybí nějaká otestovaná metoda, kde bychom potenciálně mohli jako očekávat bug. Contribut Utils, stejně jako Nette Utils, jsou obsažený skoro ve všech balíčkách, kterými používáme, to znamená, kdyby tam byla chyba, by to bylo docela náhodno. Pardon, špatný. To znamená, pojďme si pustit code coverage. Tak. Když se podíváme do toho makefilu, zjistíme, že tam nějaký ten příkaz code coverage je. Nicméně, ten je jako kdyby uspůsobený pro to CIčko, to znamená, on se nám vygeneruje do XML souboru. Teď už zacházíme trochu hloub, protože je potřeba vidět, jak funguje Nette tester. Tady to nebudeme napínat, prostě řekněme, přečteme si dokumentaci Nette testeru, zjistíme, jak tady ty věci fungují a dozvíme se, že když ten soubor nepojmenujeme XML, ale HTML, tak se nám vygeneruje coverage, která bude v HTML. Tím pádem my si ji můžeme pěkně prozkoumat a hnedka uvidíme, tak vypadne nám takováhle nějaká coverage a hnedka vidíme, co je otestovaný. Vidíme, že něco je otestovaný skvěle, něco není otestovaný vůbec nic a třeba datetime je na 90%. Koukneme třeba, co v tom datetimeu je, samotně by mě to zajímalo. Proklikneme si tou třídou. Dobrý. A set today není otestovaný. Pojďme udělat ten test, pojďme si to prostě zkusit jako nějaký nejmenší příklad toho, jak vytvořit ten pull request. Tak, datetime phpt. Tak, a skopírujeme tady nějaký ten
tu formu, ve kterých jsou ty testy psaný. A pojďme si říct, že třeba set today. Tak, vytvoříme date time, jasně. Date time, set today. Tak, já normálně nekoudím ve Visual Studio Code, ale pro otevření projektu je to takový nejrychlejší. Tak, OK. Vytvoříme nějakou instanci toho datumu, to ještě zvětším, ať to máme to. Vytvoříme instanci toho datumu v roce 2020 a stejme, že to máme i dnešní den. Vlastně. A pak bychom měli otestovat, že ten den je opravdu dnešní. To znamená, víme, že datetime má metodu format, dmi, stačí nám porovnat jenom den, měsíc, rok. A předpoklad je, že to bude den, měsíc, rok dnešní podle toho, co vrací funkce date. Zdá se to na první pohled tak jako jasný, asi předpokládám, že by ten kód měl projít. Zkusíme. Ajajaj, nefunguje. A teď je přesně ta otázka, že musíme debugovat, čím to je. Já s hodnoukostí vím, čím to je. A je to z toho důvodu, že date time, ten, jak ho máme my naimplementovaný, je takzvaně immutable, to znamená, že nestačí jenom zavolat, řekněme, tu metodu na té instanci, ale je potřeba ještě, řekněme, tu návratovou hodnotu z té metody setToday, protože nám to vytvoří nový objekt, vrátí do té proměny. Nic neřešitelného. Prošlo to skvěle, automaticky se nám vygeneroval code coverage a nás zajímá, nás zajímá, že 90% už není, ale je vlastně 92%. Po malých krůčkách bychom takhle doiterovali, ježiši, get Thursday of the week, jasně, bychom doiterovali k tomu, že by tam najednou bylo 100% coverage. A to je něco, co dělat teďka nebudem, pro ukázku, protože nám stačí, řekněme, tady ta jednotlivá metoda, tady ten test malej, který jsme rozšířili. Tak, co my uděláme? Pro ty, kdo máte rádi terminál, tak doporučuji používat terminál. Já používám třeba nástroj, který se jmenuje SmartGit. Nejde asi moc zvětšit. Nicméně používejte prostě nástroje, který vás baví. Není žádná ostuda, podle mě používá GUIčko. A co chceme teďka udělat je, máme ten opravený test, vytvoříme nějakou novou branch. Feature třeba. Datetime. Já jsem mluvám, že to je malý, není to totiž důležitý. Datetime test, vytvoříme nějakou novou větev. Komitneme. Tak, už to bude. Jasně, už jsem to zapomněl. Tak, to, co tady teďka na mě vyskakovalo, to si ukážeme, taková pěkná věc. Říká se tomu verify na GitHubu. Tak, a pojďme se podívat, co jsme tím jakoby udělali. Tak. Komitli jsme to, ještě jsme to nepušnuli. Tak, a vlastně podíváme se na ten náš profil. Do těch našich repozitářů. Je tady utils, updated now, super. Vyskočil na náš žlutej čtvereček, obdélníček, pardon. Super. A tím pádem pro nás je teďka jednoduchý přidat, vlastně vytvořit ten první pull request. Nebo XTay. Tak, všechno zkontrolujeme, že je OK, nic nás vlastně nezajímá, titulek je předvyplněný, pokud máte tam první commit, teda pokud tam máte commit message smysluplnou, tak ten titulek dává smysl nechat. Vidíte tady všechny ty změny, které vlastně proběhly a my vlastně můžeme přidat ten první pull request. Tak, a tím dá se říct, vaše práce tady v té oblasti jakoby končí, protože teďka řekněme, už je to starost toho maintainera, aby se na to podíval, zhodnotil, dal vám zpětnou vazbu a řekl, jakoby, co s tím dál. Samozřejmě ještě jedna důležitá věc, a to je to, že tady to žlutý, oranžový, musí zezelenat, protože bez toho je těžký, skoro nemožný ty věci začlenit a taky se s tím nikdo nechce zabývat. To znamená, že pokud řekněme, jste vytvořili nějaký pull request někam a on není zelený, a předtím to repo bylo zelený, tak je něco špatně, co jste udělali, je potřeba to opravit. Tak, bylo to ze zelená. Pojďme teda dál. Tak.
Takže vlastně jenom když to vrátím zpátky, my jsme během dobře 10 minut udělali všechny tady ty kroky. Samozřejmě museli jsme jakoby vědět, co děláme, ale během 10 minut jsme schopni se zapojit takřka do jakýhokoliv, pokud uvažujeme PHPko, do jakýhokoliv repozitáře, který má testy Devigenerate Code Coverage, ať Nette testem nebo PHP unitem, a jsme prostě schopni tomu člověku nějak pomoct, řekněme, udělat dobrý skutek a vytvořit mu ten pull request, lepšit Code Coverage, přijat nějakou funkcionalitu a podobně. Jasně, je potřeba udělat selfie, aby jsme to zdokumentovali všechno tady. Že vás je tady ty. Jestli si myslíte, že jenom udělat selfie, nemůžu udělat selfie. A máme. Výborně. Tak. Super. Tak, pojďme dál teda. A ještě jsem si říkal, že by bylo fajn dát takový seznam pro a proti věcí, co dělat, co nedělat. Aspoň z mýho pohledu, protože dost často s nám chodí ty pull requesty, dost často nejsou v pohodě a prostě ty jakoby věci opakují. Tak, pojďme teda říct, co dělat a co nedělat. Vlevo, když tak pro někoho vlevo je, co dělat, vpravo, co nedělat, to by někdo by nepochopil. Určitě vy, to je to z pohledu toho, kdo dělá ten pull request, buďte prostě, buďte milí. Ne, že přijdete a vyfakujete toho člověka, že vlastně je tam ten bug a co, jak si to představuje a že vlastně používáte ten repozitář a je to kritická věc vaší infrastruktury, jako who cares, jo? Je to prostě open source. To, že vy na tom stavíte business a nefunguje vám, není věc toho balíčku. Buďte prostě otevření těm změnám, když posíláte pull request, málo kdy se stane, že se schválí bez jakékoliv úpravy. Jo? Je to prostě, museli byste se naladit na tu vlnu toho autora, jak on to chce mít, jak on to chce mít napsaný, jakou komplexitu si tam chce zadat, jestli ta feature, co tam přidáváte, jestli vůbec chce nebo ne. Jo? To znamená, až vám bude dávat feedback, tak prostě než ho pošlete do háje, tím nepomůžete sobě ani jemu. Tak, ne všichni, dá se říct vlastně nikdo skoro, to nemá placený, dělá to dost často ve volném čase, nebo je domluvený ve firmě, že si to může dělat nějaký pátek jednou za měsíc a to poslední, co chce řešit, je zrovna třeba ten váš problém. To znamená, když ty vaše věci po requesty nebo issues nebo dotazy nebo cokoliv budou dlouho trvat, tak není to nic osobního, že se založil issue, ježiši, tomu dám je zase píše, tomu odpovědat nebudu. Není to vůbec tak, je to prostě těch věcí jako spousta a čím víc balíčku máte, těch dotazů je spousta. To je hodně důležitý, když vám ten maintainer toho balíčku navrhne nějakou cestu, že to takhle nechce, tak prostě nemáte moc jinou šanci, než řekněme se přizpůsobit. Můžeme o tom jako malinko diskutovat, co je jako optimální, co není, ale stejně to poslední slovo má ten autor. To znamená, pokud prostě neakceptujete jeho řešení, tak ta reálná šance na to, že se to dostane do toho balíčku, je jako minimální. Já jsem vyčlený úplně do special bodu. Dost často prostě se řeší ten cold start. Cold start je potřeba řešit v rámci jako vaší aplikace. To, jak se řeší cold start v rámci toho balíčku, to si musíte přizpůsobit. Jo, tam moc jako není s tím vyjednávat. Hrozně naprvé takový to, když je prostě pull request, on zčervená a je tam chyba v code stylu a ten člověk napíše, nechtěl víc prostě, ale to je zase nějaký vymrdaný code style, tady to dělat nebudu. Jo, jakože je to pak takový naprv, protože ta změna je třeba fajn, ale ten code style je úplně minoritní problém v tom najednou. To stejně platí pro testy, pro jakýkoliv nástroje typu PHP Star, Psalm a další, který na tom failnou, tak zase je to něco, co pomáhá tomu člověku, kdo to vyvíjí, to znamená, musíte se tomu přizpůsobit. A daleko lepší je, než pošlete pod OKS se zeptat. Je o to zájem, je to něco, co tě trápí, je to něco, s čím bych mohl pomoct a dost často se ty věci zastaví dřív, než vy naložíte jakoby hrozně velký úsilí na to, abyste tam něco předali. Jo, protože chápu, že je frustrující. Zažil jsem tak xkrát, že prostě jsem něco vytvořil, někam něco napušoval, nakomitoval a tak. A najednou mi přišla zpětná vazba, hele, je to dobrý, ale tady tím směrem nechceme jít. A vlastně celý ten čas byl ztracený a jenom se to hobby, který prostě, když máte ten čas, stává jako hrozně otravně, když si říkáte, to je vlastně nefér a to je debil a
a tak. To znamená, radši klidně se na to poprvé zeptat, když to je issue, vůbec to jako není špatný. To platí s tím ptát se. Daleko lepší je zase dělat ty věci po malých krokách, po malých úpravách. Tak se nám stalo, že prostě někdo tam něco pušnul a to bylo 80% toho repozitáře bylo přepsaného. Jo, což už samo o sobě brání skoro meržnutí, protože nebo začnění toho kódu, protože tím vlastně narušíte všechno. A i když ta změna byla fajn, tak nebylo to prostě možné to hnedka meržnout. Takže byla zase škoda práce. Půl roku to tam smrdilo a nakonec jsme to stejně smazali. Tady to je takový kontroverzní. Chápu, že třeba, když řekněme, nemáte nějakou velkou zkušenost s tím Gitem, tak ty komentry jsou jakoby, řekněme, až na té druhé vlně. Nicméně je rozhodně dobrý, když ty věci jsou jakoby izolovaný, aby neděláte jeden velký komit, ale prostě ty věci přeníte. Daleko líp, když pak ten člověk dělá code review, se na to kouká a může tu jednotlivou věc, řekněme, otestovat sám, nebo říct, hele, z 5 komitů tím mežnu 4, tady ta poslední nedává smysl, v ostatní je super. A vy vlastně jediný, co uděláte, je, že drupnete ten poslední komit. Jo, je to daleko jakoby jednodušší zase i ta práce s tím, než když to bude všechno jeden velký komit. Testování, jasně. Je potřeba si to zkusit, jo, není gor, když ten repozitář, dneska už se to tolika nestává, ale nemá testy, jo, když prostě nemá testy a řekněme, i ten autor, co to dělá, se to jako pořádně neotestuje, protože vám věří, protože jste udělali, napsali kolem toho 30 komentářů a tak, a to už samo o sobě tak jako vypadá, se tím zabýváte. A najednou si to sfélne a jenom se začnou množit jakoby i šuky, když jste, hele, tyhle, ten kód je zabavil, nejde to naprát. A vy jenom odpovídáte, hele, mě to fakt činí, je to prostě v podě. Dobrý je ty věci dokončovat. Tady ty všechny věci vlastně končí tím, že vy něco uděláte, selže CIčko, jde to jinou cestou, máte něco upravit. Tam dost často je ten míč na vaší straně, nebo na toho prostě, kdo tvoří ten pull request. A tím, že vy to prostě zahodíte, nebo prostě se tím neřešíte, nebo tak ty věci tam pak smrdějí a působí to, že prostě ten člověk jakoby s tím nic nedělá, ten autor, nebo ten maintainer, ale dost často tam prostě mu napsal, hele, je to dobrý, ale je potřeba něco upravit ještě. A vy tu věc nedotáhnete dokonce, je to typický 95-9% a ta poslední věc ne. A pak se jako nabízí ta věc typu, no jo, ale to jsi mohl dodělat ty, jo, třeba na Davida Grudla, někoho zmíníme. A to jsme v Davide jakoby dodělali, to šlo prostě o jeden řádek kódu. Jo, jasně, ale těch repozitářů je spousta, kdyby to musel dělat u všeho, tak prostě nedělá nic jiného. A úplně poslední věc, zase taková kontroverzní, ještě se k ním vrátíme, jsou donations. Já bych je nechal úplně na samostatnou kapitolu, co tam mám. Nicméně je dobrý vůbec nad tím zapřemýšlet, než budete podnikat tady tu všechnu sále dlouhou cestu. Je dobrý vůbec se zamyslet nad tím donations. Tak, že bych tady trošku rád promluvil o těch organizacích, co dělám a děláme i s klukama. Ono nás není vůbec málo, už nás je 17. A zařízka každý den přibývají, ale každý dní. Čtvrtro přibývají noví členové a je to právě fajn, protože ty lidi, co tady jsou obsažený, každý z nich si dělal svoje, řekněme, svoje vajíčky, ať více či méně. Nicméně ten open source, ten GitHub, ten svět je tak hrozně velký, že málo kdy jakoby samotný máte čas prostě obsáhnout tady to všechno. Všechny nastavit ty co-sniffy, co-styly, PAP stany. Když jste sám na ten balíček, tak dost často všechny věci, které se tam nereportují, tak musíte řešit. Jo, je to prostě nezastupitelnost nula a některé věci vím, že by byly dobrý, ale prostě se mi nechtějí dělat. Protože prostě chci si dělat něco jiného úplně, to, co prostě baví mě, ne zrovna řešit nějaký bug, který je na prd, ale prostě se mi nechce dělat. To znamená, když je těch lidí víc, tak samozřejmě víc dokážou. Jo? Je to pak lepší, protože máte společný kanál, kde řešíte ty stejné problémy, které trápí všechny ty lidi, kteří ty nepotřebovaličky dělají. Typicky někdo zase udělal podek, jestli úplně na hovno. Takže se jako postěžovat i naučit se, jak ty lidi motivovat, ty ostatní, ty se posílají ty podekvesty k tomu, aby je posílali. Protože to je jako hrozně důležitá věc, takže dá se říct, že byla nějaká anketa někde, nevím, na Stack Overflow nebo někde, a tam jakoby se ptali,
proč jakoby lidi nepřispívají do open source, nebo proč to jakoby zkusili, ale už jakoby dál nechtěli. A tam bylo, že je vždycky jako někdo otrávil, vždycky někdo vyfakoval hrozně nebo tak, což je jaký naprd. Chápu, že když se vám toho sejde hodně, tak může to být podrážený, ale na tom GitHubu a na tady tom světě je to jako daleko víc vidět ještě. Jo, takže i být takový jakoby, jak to říct, takový Obi-Wan Kenobi těch lidí, těch padavanů tam, nebo Yoda, nebo tak. A nicméně, pokud používáte Nette, já doufám, že teda jo, je tady někdo, kdo nepoužívá Nette? Nevěřím. A neznáte tady ty naše balíčky, je adresa contribut.org, najdete tam všechny balíčky, které jsou jejich teďka 120 asi, řekněme, tak nebo 120 je celkově repozitářů, balíčku je 90, 120 je repozitářů kolem i tak. A všechny tam mají tu svoji dokumentaci, takže najdete, jak je jednoduše začlenit. Určitě na tom řekněte, je možný, že se nám tam bude něco hodit. A co jsem tím chtěl ještě říct, je to, že pokud byste uvažovali, řekněme, dát nějaký balíček open source, nebo se tomu prostě věnovat víc, tak tady to číslo není jako uzavřený. Hrozně rádi budeme, když se k nám jakoby někdo přidá, takže už ta startovací pozice nebude nula, ale prostě ty nástroje, které tam máme, už můžete všechny použít. Už prostě máme ty věci, řekněme, dovolím si tvrdit, zajetý, takže už víme prostě, jak ty některé věci dělat líp než na začátku, jak ty lidi motivovat, jak je zapojit a tak. Takže určitě se nebojte, můžeme pak u pivka dát pokesaj o tom, co by to znamenalo pro vás, pro nás a podobně. Tak a ještě takovou možná radu pro ty, spoustu věcí zmínil, ale pro ty, kdo tvoří ty balíčky. Drtivá většina věcí, kdy potřebujete být jakoby milí na ty lidi, když to jsou ty první lidi, ty první kontributoři, kteří dělají ten svůj první porekvest do toho balíčku, tak ty je netřeba odradit. Protože když je odradíte, tak přicházíte o celou tu škálu, aby pak oni mohli přispět. Hodně důležitá věc, ještě s tím máme trochu jakoby problémy, je definování skoupu toho balíčku. Tím je myšleno to, že ten balíček nemůže dělat všechno. Jo, nemůže ani nechce, že jo, ani vy nechcete, prostě řešíte v práci něco, na to používáte, dáte to open source, je to prostě hotový. Nicméně je prostě důležitý vydefinovat ten scope, aby ty lidi, co na to narazí a budou to chtít používat, věděli, že váš scope se omezuje takhle, tady na to, a to, co už chtějí oni, je třeba navíc. Jo, je třeba něco, co už nechcete. A tak je prostě potřeba jim to rád vědět dřív, než oni, že jo, jak jsme tam měli ten seznam, třeš mojí strávy ten čas, blablabla, nezeptaj se, to se nikdo neptá. A teďka zahoře a budou na vás naštvený a budou říkat, a on mi to stejně nemržne a debil a takhle. Jo, takže když definujete ten scope, jednoduše, listové položky, ve smyslu, umí to tohle, chtěl bych tohle, úplně to stačí. Bohužel my to ještě u všech repozitářů moc na svý skoro ničeho nemáme, ale v poslední době jsme zjistili, že to je důležité. A používat labely a milestone. To je spíš takový protip i pro vás, když se ty issue začnou hromadit, je dobrý si to štítkovat. A shodou okolností je dobrý to štítkovat i pro ty začátečníky, protože na Nette Campu jsme řešili, že ty lidi, mě přijde, skoro všichni lidi chtějí a mají spoustu času se tomu jakoby věnovat a zapojit se a tak. A otázka byla, a čím mám začít? Jo? A tím, že tomu dáte label, myslím, že to je good first issue nebo něco takového, tak tím vlastně můžete říct, poslat ty lidi tam a říct, všechno, co má tady ten label, to můžete zkusit řešit. Jasně, zapojit prostě ty lidi, kteří poslali ten první pull request. Být trpělivý, ty lidi jsou matláci, jo? Než je vyřešíte, bude to prostě dlouho trvat. Sám jsem byl matlán hrozný a když to vidím zpětně, co jsem zakládal, jsem si říkal, že mě nikdo nezabanoval tam. A jo, mít pěkný readme. To je takový protip zase, když to readme je pěkný, jsem zjistil, tak to ty lidi neodrazuje. Když to readme je mrtvý, tak ten balíček bývá mrtvý. Jo, což vlastně nechcete. Vy jako maintainer potřebujete nějaký celý nástroj. Jinak přesně se stane to, že ty lidi tam budou zanášet ty bugy. Budou dávat různý code styly. Bude debata a mezery nebo taby.
Jo, to prostě už nechcete, dneska už prostě kdo řeší mezery taby, mám, nevím, editor config, je mi úplně jedno, jestli budeš odsazovat xkem nebo spacem nebo čímkoliv, mi to úplně jedno. Důležitý je mít ty nástroje tam. A semantický verzování. Zvedněte ruku, kdo máte rádi semantický verzování. Výborně, vy ostatní nemáte rádi semantický verzování. Mlčení je souhlas. Nicméně semantický verzování je takový ty tři čísilka, major, minor, patch verze. Když jo, děláte nějakou zpětně nekompatibilní verzi, tak to má nějakou logiku, jak se ty čísilka mění. A řekněme, vy jako uživatel, který používáte ten balíček, vy podle, lidi podle mě to musí milovat, protože vlastně tím říkáte, když se dodržuje striktní semantický verzování, že vám to nerozboří tu aplikaci. Jako autor těch balíčků nenávidíte sem verz, protože je to to největší voser, co je, z hlediska toho, že vy vlastně musíte přemýšlet. A když tohle změním, už to spadá do té kategorie, že musím vydat major verzi nebo minor verzi, nebo jak to je. A nebo je s tím prostě takový overhead, že hodně často nás to jako otravuje a vyloží nás to jako deptá. Protože vy máte ten svůj čas, ty dvě hodiny na to. SMV mám se udělal asi 8 hodin hroznýho pekla, kdy vy si říkáte a tady to tam dám a tady to tam nedám a changelog a verze a tagy. Ježiši, teď jsem to taknul blbě. Jo? Tady to vlastně přidává SMV z pohledu autora balíčku. To znamená, je tam to bad, že všechny contribut balíčky, netrin, apity balíčky, ninjify balíčky jsou 0x verze. Že jako, jako triček v tomhle, že vy vlastně říkáte, jako je to semantický, ale ta řada se celá posouvá. To znamená, když děláte nějaký display, tak to není tak řekněme striktní. Jo, je to, to takový, jako používají to, ale není to verze 1.0, nejsou to ty majory, na který jsi zvyklý a chtěl bys. Že to je jako, jako trik, nemusíte začínat verzí 1.0.0. Jo. Měli jsme člověka, který k nám přišel, tím jsem do contribut, a během večera vydal 5 verzí. A to bylo 1.0.1, 1.0.2, 1.0.3, 1.0.4. Já jsem se úplně podíval, protože já když vydám verzi, to je co svátek většinou. A já jsem říkal, hele, ty není potřeba to furt takhle hrotit a tak. Jako vypadá to hezky, když prostě najednou balíček má 30 verzí, ale když to jsou tady ty patch verze, tak to úplně jako nepřidává nic. Pokud není nějaký důležitý. Znamená semantický verzování dobrý, ale nemusí to hnedka hrotit. Tak, a asi myslím poslední věc. Delegovat ty věci. Delegovat, sám s tím mám jako velký problém, protože si chci všechno udělat sám, jasně. A to je prostě ne každá issue, ne každý problém musíte vyřešit vy, nebo vůbec dělat. Prostě nebo když se nějaký řešení nelíbí, ve smyslu Marek Bartoš, ten co je taky v kontribuci, co se mnou pracuje, tak prostě ten je hrozný perfekcionalista, no to je natočení, čau Marku. A hrozný perfekcionista, a to znamená, on prostě řeší věci a jestli Symfony Translation nelíbí, protože ty tam nějaký věci. Jenže za Symfony Translatorem Translation je prostě tolik práce, že než on to napíše, tak už prostě má tak hrozně pozdě a lidi už se nebudou používat něco jiného, že není potřeba to dělat. To znamená delegovat ty věci na jiný balíčky, jiný autory, prostě cokoliv. A taky se vlastně stávalo to, že přišla issue a místo toho, aby se tam napsalo něco ve smyslu dobrý nápad, pošli po request, taková ta klasická věta, co se omývá. To není to, že se jako trolí, ale to je to, že líbí se mi to, ale teď to nechci dělat. A tak místo toho, aby se tady ta pěkná věta tam napsala, tak někdo šel a rovnou to udělal. Jo? Což jakoby dává ten pocit, že někdo napíše issue a oni někdo zadarmo hnedka udělá. Jo? Což není taky dobrý. Protože nechceme, aby z nás to lidi dělali otroky, že jo? Prostě nechceme to řešit. Tak, a to je vlastně poslední věc. Nebojte se jako říkat ne, jo? Ne vás vždycky zachrání. Jo? Nic z toho jiného tady vás nezachrání, tak jako ne, nebudu to dělat. Ne, není to můj problém. Je mi jedno, že to na to máš postavený svůj biznis. Nikdo tě nenutil. Jo? Možná to jako působí hrozně sobecky, ale zachrání vám to čas, nervy, vyhoření, všechno. Kolik těch bodů tam je. A zase donation. Jasně, o tom se vlastně budeme bavit. Donation. To tady zmiňuji jen tak jako pro formu. Ve smyslu, teďka si myslím, že se to tak láme. David to hodně nakousnul, na Lupě mu nadávali. Na Lupě, že jo.
Všude. A jestli Nette placený, Nette pro a tady ty věci a tak. A mě vlastně škoda, že tady Pavel není. A my vlastně s Pavlem Jandou s Ublamu Datagridem jsme to teďka řešili, protože on říkal, hele, je tam tolik issue a já nechci dělat. A když mi za ně někdo zaplatí, tak já je budu dělat, jasně. Potřebuje platit, nevím, hypotéku, všechno prostě, cokoliv potřebuje, na to jim má člověk platit. A tím pádem bylo potřeba se o tom jako začít bavit. Co to donations z pohledu toho, kdo to platí, může pro něj přinést? Může to přinést zrychlení toho vývoje. Řekněme, že issue se dělá v rychlosti jeden za týden, když bude jeden za měsíc, tím, že řekněme, pošlete ty peníze, tak ten autor se tomu může víc věnovat. Logicky, jasně. Ale nezaručí vám to, že splní z těch všech issue, co za ten týden stihne udělat zrovna tu vaši, co vy potřebujete. Jo? Není to nic, co, řekněme, donations nejsou jako priority listy, nebo jak to říct. Jo? Není to tak, že když pošlete peníze, tak řeknete, a tohle bych chtěl udělat. Jo? To je práce. Jo? To není donations. Vy můžete říct, tohle by se mi líbilo. Ale když řeknete, chci udělat tohle, tak reálně si toho člověka kupujete. A můžete zvýšit tu motivaci, protože, a to se stává hodně často, když já narazím na nějaký balíček, co používám, a je v jazyce, který neumím, anebo nechci dělat, anebo nemám čas, a potřebuju to vyřešit, a ten člověk tam má donations, tak mu prostě můžu poslat, nebo u té issue je napsáno, to bude stát $10, a takový ten bounty program, tak já vím, že když mu je pošlu, tak to prostě někdo udělá. Nevím kdy, ale prostě někdo je někdy udělá. Jo, takže motivace pro toho člověka, že vlastně tady to issue by jako chtěl udělat, bych chtěl udělat. A neumím to udělat sám. To je taky takový kontroverzní bod. Tím mám na mysli to, že vy vlastně máte nějakou vizi s tím balíčkem. Ta vize se moc neslučuje s tím člověkem, co to dělá. Ale řekněme, za nějaký peníz je schopný vám tu jako věc tam dodělat, i když řekněme, to není úplně jeho vize. Jo? To znamená, vy mu jako de facto zaplatíte na konkrétní věc, konkrétní sumu a on vám ji tam dodělá. Nebo se pak můžete, nebo pak může být nějaký support od té firmy, že to potřebuje a podobně. Tak a poslední bod, myslím, je čistě nezištný, prostě chcete podpořit toho člověka, tu komunitu, ty lidi, co to dělají, protože vám to vyřešilo prostě všechno možné, co jste potřebovali a máte nějaký černý svědomí, že byste prostě chtěli někomu poslat těch 15 korun, co vám zbylo z oběda a vy prostě chcete prostě někomu to dát. To znamená jen tak prostě podpořit na ten váš 15 korun. Tak, je. Už nemůžu dechat, už jsme naštěstí u konce. Tak jo, to byla moje vyčerpávající přednáška. Doufám, že jsem vás trošku naladil z pohledu toho, že jestli jste nikdy neposlali pull request, takže není to tak těžký ho udělat. A i z pohledu, a možná přiblížil, jakožto tvůrce nějakých balíčků, s čím se prostě potkáváme, řekněme, denodenně u těch jednotlivých issue, pull requestů, těch lidí na Slacku a tak, co prostě oni řeší, jak my na to koukáme, co my řešíme, jak oni na to koukají. Jak ty peníze by v tom třeba mohly hrát roli nebo tak, protože si myslím, že jsme teďka na hraně toho, že trochu souhlasím s Davidem, jak to říká, že ten open source je jako neudržitelný. Nemyslím ve všech bodech, že by s ním souhlasil, ale něco ve smyslu toho, že jako třeba dělat Lapnet, že vlastně mi dává prostor dělat ty balíčky, používáme to v těch aplikacích, co Lapnet dělá a tím pádem jak dá se říct, že on vrací to té komunitě. Není to tak, že by dal, nevím, 10 000 na po sobotu, ale dá ty peníze mě, já ty balíčky vytvořím, nebo kdokoliv jiný, Marek, nebo tak, a ty balíčky jsou open source a pak je kdokoliv může používat, takže dá se říct, že to je jakási forma toho, jak to vrací té komunitě v společnosti, whatever. Tak jo, jestli máte nějaký dotazy, jsem s nima, jestli žádný nemáte, tak určitě pak na pivku nebo kdekoliv, já budu tady, nebojte se na cokoliv zeptat. Žádné dotazy? Já jsem vás hrozně unudil, ty jogo. Tak to se omlouvám. Tak jestli opravdu žádné nejsou, tak já moc děkuju. A můžete mě sledovat na Twitteru, píšu nějaký blog, dlouho jsem nepsal nic, ale snažím se nebo používat moje balíčky, naše balíčky a tím nám uděláte největší radost. Děkuju moc.